Naším dnešním hostem je Petr Pavel, kandidát na prezidenta, voják, armádní generál ve Zdravím. Dobrý večer a děk za pozvání. Já, když jsem se připravoval na váš rozhovor, tak včera jsem se do okolností jel s taxikářem, bavili jsme se o práci. On se mě ptá, co dělám. Já říkám, že vás budu mít na rozhovoru. Pta zeptal jsem se ho, jestli má nějakou otázku, na kterou by se vás chtěl zeptat. Mm -hmm. A já vám tu otázku jako budu citovat. Jo? Ten pan taxikář řekl: Zeptej se ho na Komanče. Tak se vás tam na Komanče. No, tak, no, jako jsem zpělal. se lekl, že to nezazní, a, a tak jsem rád, že ten výkop je hned takhle z kraje. Ne, počkejte, já se vás neptám na vaše minulosti. Já se vás tam na komanče, to je rozdíl. No, já vím, já tomu rozumím, no, ale ono se to tak, tak to, no, trochu váže. Že jo? No, a lidi se mě na to většinou ptají, protože vědí, že tam v minulosti já tuhle tu skvrnu mám. No, já musím říct, když jsem tu svoji zkušenost udělal, tak jsem se s touhletou věcí rozešel před 33 lety a tímto pro mě byla uzavřená kapitola, protože já jsem sice pozdě, ale pochopil, že to byla historicky slepá ulička. A jsem na jednu stranu možná rád, že jsem tuhle zkušenost mohl udělat ale sám pro sebe, ale rozhodně nejsem rád, že jsem takovouhle chybu udělal ve vztahu k těm ostatním. Na kterých se to podepsalo mnohem, mnohem hůř. Já jsem žil v prostředí, který mě bohužel nedalo takový přehled, abych to rozpoznal dřív. Může mi to být líto, ale to je tak všechno, co s tím udělám. Já se k tomu, k tomu vracím, když jsem tázán, ale jinak řekl řek bych, že s touhle otázkou jsem jednou pro vždy vypořádán. Aha, uh, no, vy jste řekl, že je to skvrná teďka tomu rozumím. A já přemýšlím vlastně, vy když v té době, před rokem 1989, tak uh, jste například vstupoval uh, do armády, nebo šel jste vlastně studovat na vojenskou školu, nebo když jste se hlásil do KSČ, M, tak... Uh, Tehdy jenom KSČ. KSČ, máte pravdu. <laughs> tak uh, vy jste jako tušil nebo věděl v té době, že ten, jak je ten režim jako zrůdný? Co jste vlastně v tu chvíli o něm věděl? No, Já myslím, že pro mnoho lidí, kteří se narodili už do světa, ve kterém je přístup k informacím v podstatě bez omezení, kdy se dozvídají spoustu alternativních názorů, někdy možná až moc, sami by se asi přáli, aby to bylo jasnější, tak je těžko pochopitelný, že tehdy mohl někdo žít v takovým informačním nedostatku. A já jsem se narodil do prostředí který bylo velice limitovaný, pokud šlo o přístup k informacím. A vlastně mým zdrojem informací byly zaprvé teda rodiče, kteří taky byli vychováváni v nějakém prostředí a pak oficiální sdělovací prostředky, internet tehdy nebyl, sociální sítě taky ne a lidi, kteří by měli nějakou přímou zkušenost s západem, aby mě mohli třeba dát nějaký alternativní pohled na věc, tak těch možná v republice bylo dost ale rozhodněné v mém okolí, takže já jsem hmm. nikoho takového ani neznal. Žil jste v nějaké bublině? M to no, no svým způsobem jako jsem žil v bublině, protože tím, že jsem vlastně žil v prostředí lidí, kteří na tom byli podobně, a v mém okolí ani v širší rodině nebyl nikdo, kdo by byl nějak režimem významně poznamenán. A pokud ano, jako třeba rodiče mojí maminky, tak o tom nemluvili. A nemluvili prostě o tom z toho důvodu, že si nechtěli dělat problémy. Hmm. Takže i kdybych se jich třeba ptal na to, jak to bylo předtím, než jim sebrali obchod, tak by o tom mluvit nechtěli. Takže já jsem skutečně vyrůstal v prostředí, který mě nějakým způsobem formovalo a to, co se dělo kolem, tak jsem považoval za svoji realitu, protože žádnou jinou jsem neznal. A i když jsem se občas setkal s něčím, co mě nebylo úplně po chuti, tak tehdy jsem to nevnímal jako selhání nebo špatnost systému, ale jako selhání jednotlivých lidí. A i proto kolikrát jsem si říkal a nakonec mě v tom utvrzovali i rodiče, že to, co je špatně, tak se dá měnit tím, že já budu lepší a že ostatní lidi, kteří se budou taky chovat slušně a podle nějakých zásad, takže to nakonec změní. To, že je to iluze, k tomu jsem dospíval možná až hodně pozdě, až v průběhu 80. let a hlavně druhé poloviny, když jsem viděl, že vlastně ten režim u nás je mnohem zatvrzelejší a, a méně schopný na cokoliv reagovat, než byly podobné systémy třeba i v Sovětském svazu, které nám do té doby dávali vždycky za vzor, ale přesto po roce 85, kdy v Rusku nastoupil, nebo tehdy v Sovětském svazu nastoupil do čela komunistické strany Gorbačov a přinesl tu svoji pědestrojku hmm. a glasnost, tak vlastně u nás se z toho neodrazilo vůbec nic. A jestli tehdy někteří jsme si kladli otázku, jestli se tady nějaké ty reformy stanou i u nás, říkali jsme si, jestli to bude podobné třeba 68. roku, teď myslím právě to uvolnění a, a, a snaha o přece jenom výraznější možnost mít volby třeba i politických stran, tak nic z toho se u nás nedělo. Takže vlastně ta frustrace postupně narůstala a když dospělo k událostem listopadu 89, tak pro mě, nebudu mluvit za ostatní, ale vím, že takových bylo víc, tak to byla vlastně úleva, protože ta frustrace z toho, že ten režim opravdu nedokáže na nic reagovat, vedla k tomu, že nakonec já jsem pochopil, že prostě ten režim nemá šanci na jakoukoliv adaptaci. Pardon, jenom a, co, co, jste no. dělal, pohledu, co jste dělal? Vypohodujete si, co jste dělal 17. listopadu a ty následující listopadové a prosím, co dny? No já jsem od roku 1983 do roku 1988 jsem sloužil u výsadkového útvaru u dnešních speciálních sil v Prostějově. V roce 1988 jsem nastoupil do postgraduálního tříletého studia. První rok jsem studoval francouzštinu na Vojenské akademii v, v Brně a od léta 1989 jsem začal odbornou spravedlnickou přípravu v Praze. Takže jsem byl v Praze v listopadových událostech. Vnímal jsem je vlastně z první ruky, protože mnoha těch akcí jsem se účastnil už jenom proto, abych viděl, jaká je atmosféra a nemusel se spoléhat na zprávy z tehdejších médií, protože ty byly hodně zkreslující. A konkrétně 17., což byl pátek, tak jsem měl až do časných odpoledních hodin ještě normální výuku a pak, když jsem už jsem viděl, co se děje po Praze a že kolem Národní to začíná housnout, tak už jsem musel jít pěšky na na nádraží, a protože tehdy byly všude, všude, všude různé výluky, protože jsem jel za rodinou domů do Prostěho. Takže vlastně já jsem o tom, co se stalo 17. večer v Praze, hmm. se dozvídal až vlastně se, se spožděním, když jsem se v pondělí vrátil zpátky do školy. Hmm. A vy jste řekl, že jste dělal nebo že během té doby tak byly věci, na které, teď tu frázi prostě, na, kterou, na, které nejste pišnej, nebo před jste říkal, co to bylo konkrétně, nebo co byly věci, které třeba byly pochybení nějaká, nějaké konkrétní v té době? já vnímám jako chybu to, že jsem vůbec si podal přihlášku do komunistické strany, protože kdybych... A to jste musel, ne? nebo jakoby vaše kariéra nemusel, by... Nemusel, nemusel, ale, ale bylo, to, bylo to v podstatě považováno za nejstandard, takže pokud jsem nechtěl tehdy být výlou ránou, No, tak jsem si tu přilážku podal, protože kdo tehdy chtěl být někde na okraji, když, když, když nemusel. Takže já jsem to tehdy nemnímal vůbec z pozice ideologie, protože v době, kdy jsem já byl studentem, tak politiku snad až na malý výjimky nikdo moc, moc nežral, protože ono to bylo vlastně pořád stejné. Vyznat se, o čem to vlastně bylo, ty formulace byly hodně povrchní, a člověk, když by se v tom chtěl dobrat nějaký, nějaký obsahu, tak by u toho musela asi strávit hodně času. Takže prostě jsme to brali tak, že je to a, a, taková povinná součást našich životů. Nakonec všichni, kdo studovali tehdy, ať se jim líbila nebo nelíbila komunistická strana, tak stejně všichni studovali předměty, jako byla politická ekonomie a, a vědecký komunismus a, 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 a historie dělnického hnutí a takovéhle předměty. Dokonce se z toho dělali Zkoušky a, a prostě ta povrchnost byla všude. No. Takže já jsem to opravdu bral jako takový nutný zlo, že člověk, když chce dělat nějakou práci, tak k tomu patří i to, že bude členem komunistické strany. Mám na vás takovou otázku, která mě přišla strašně zajímavá, je z vlastně z ideového testu, osobnostního testu. A chci po vás, abyste mi odpověděl, jestli s tím výrokem silně nesouhlasíte, nesouhlasíte, souhlasíte nebo silně souhlasíte. Jo? <laughs> tak pokusím se, se s tím nějak vypořádat. Můžete souhlasit a nesouhlasit tak. a můžete Dobře. A ten výrok zní. Svoji zemi bych podporoval za všech okolností, ať už je to správné nebo špatné. Tak spíše nesouhlasím. A proč? No, protože může se stát situace, kdy vedení země bude se snažit přijmout rozhodnutí, které pro tuhle zemi považuji za špatný. A v tom případě bych asi nechtěl roz, takové rozhodnutí podporovat. Takže bych nejspíš asi se snažil využít možností k tomu, jak takové rozhodnutí buď to zvrátit, kdybych byl v takové pozici, a kdybych v ní nebyl, tak se ho aspoň neúčastnit. A pro vás je takové je špatné rozhodnutí jaké například? Kde je ta, ten váš hodnotový kompas? Co, by, co je pro vás špatné rozhodnutí? Jako? Tak já vám řeknu země takovou hypotetickou kompletu. situaci, že by třeba se vedení naší země podvolilo nějakému populistickému tlaku a zvaž, začalo by zvažovat třeba referendum o vystoupení z Evropské unie. To bych považoval za rozhodnutí, které by bylo pro tuhle zemi špatné. Mm -hmm. A to bych rozhodně podporovat nechtěl. Mm -hmm. Tady jenom toho se chytnu, není v tomhle tom férový, když jsme si, jak si odhlasovali referendum vstup do Evropské unie, tak aby jsme si případně odhlasovali se trváním Evropské unie? No, já, já musím říct, že já, já nejsem, důvod, ne, ne, nejsem, v principu proti referendu, jo. ale já, příklad Británie mě vyloženě straší. A já, protože jsem to sledoval zblízka, měl jsem možnost se spoustou Britů mluvit před i po, a, a vím, co to s nimi udělalo, a když si člověk srovná Británii a nás, tak bych nám něco takové opravdu nepřál. A myslím si, že bychom to zdaleka neustáli tak, jako to zatím ustává Velká Británie. A myslím si, že by takové rozhodnutí pro nás mělo mnohem, mnohem větší nebo horší důsledky než má pro Británii. A i proto bych byl spíš proto, abychom, když už o takové věci rozhodovat referendem, tak až po naprosto důkladné analýze. Všech pro a proti a po důkladném vysvětlení těch zásadních dopadů veřejnosti, aby veřejnost opravdu věděla, o čem rozhoduje. Protože tohle se třeba v případě Británie nestalo. Tam proběhlo referendum a lidé vlastně moc nevěděli, o čem rozhodují. A myslím si, že to referendum o vstupu z tohoto pohledu bylo jednodušší, než to o případném výstupu. Mhm. Když změněte Evropskou unii, zajímalo by mě, co si myslíte? Jako vlastně na, na to, že se teďka mluví o případném budoucím přijetí Ukrajiny do Evropské unie. A teďka pomiňme všechny překážky, které tomu brání a že pokud něco takového by se stalo, tak je to ještě náhodně dlouho. Ale um, vy jste pro, tu, pro přijetí Ukrajiny do Evropské unie? Proti? Ne, já musím říct, že v principu jsem pro další rozšířování Evropské unie. Ať už by šlo o Ukrajinu nebo o země západního Balkánu, protože jsem přesvědčen o tom, že hospodářská spolupráce, kulturní a sportovní, jakákoliv jiná, je mnohdy výrazně silnější nástroj, než, než jsou ty bezpečnostní. Takže pokud bych viděl někde možnost k rozšíření té zóny stability a spolupráce, tak především přes ekonomiku. A v tomto případě je toho nositelem především Evropská unie. Takže Budeme-li chtít mít Evropu stabilnější, tak si myslím, že je v našem zájmu rozšiřovat obchodní a jiné vztahy s těmi zeměmi, které ještě nejsou členy Unie, a v okamžiku, kdy budou připraveny, tak se rozhodnout o jejich vstupu, protože jak nám, tak jim to může prospět. Domluvíte obecně a konkrétně u, o Ukrajině? O, o Ukrajině stejně. Já proto říkám Západní Balkán, Ukrajina. Jo. Já si totiž myslím, že tady se nám nabízí teď jedna velice dobrá příležitost, pokud jde teda, zůstaneme konkrétně u té Ukrajiny. Ukrajina je sice stále ještě ve válce s Ruskem, ale i tahle válka skončí a my bychom už teď měli uvažovat o povalačné obnově Ukrajiny. A myslím si, že pokud pojmeme poválečnou obnovu Ukrajiny jako určitou obdobu Marshallova plánu pro Evropu po druhé světové válce, tak by to nabízelo obrovskou příležitost nejenom pro Ukrajinu, ale i pro všechny země, které se na obnově Ukrajiny budou podílet. A zároveň by to poskytlo možnost. Ve zkrácené době si projet všechny ty přípravné práce na možném vstupu, protože intenzivní spoluprací by mohlo dojít k navedení společných standardů mnohem rychleji, než by tomu bylo za běžný, za běžný situace. Takže by se mohlo klidně podařit, že během několika málo let poválečné obnovy by byla Ukrajina i s tou Evropou provázaná natolik, že její vstup by vlastně už nepředstavoval žádnou velkou překážku. <těk> A to je nějaká budoucnost Ukrajiny. Předpokládejme, že válka dopadne dobře, to znamená tím, že Ukrajina obnoví svou územní celistvost před válkou, včetně Krymu. A no jo, ale jako co s Ruskem? Jak vidíte budoucnost Ruska v následujících 10-20 letech? To je to složitější, ne? No, složitější to je, ale tak jako v případě mnoha jiných zemí, tak především v případě velmocí, a když u Ruska bych to už vnímal spíš v, v závorkách tu velmoc, ale stále je to země, která si svoji budoucnost určuje sama. A tím rozhodnutím, které udělali, to znamená napadnout suverénní zemi a vést proti ní agresivní válku, tak si do značné míry nakreslili svoji budoucnost na několik dekád dopředu. A před vlastně velkou částí světa ze sebe udělali barbary a tahle nálepka se jim bude velice těžko smívat. Záleží opravdu na Rusech, jaké vedení budou mít a jakým směrem se budou ubírat. Pokud se nebudou schopni zbavit toho svého vidění světa, pak s velkou pravděpodobností ještě po dlouhou dobu budou v izolaci, protože s takovým státem, jakým jsou dnes, asi nikdo moc nebude chtít obchodovat, případně navazovat normální vztahy. Určitě budou země, které budou od Ruska rády kupovat suroviny pod cenou. Rusku se to dnes třeba mimořádně hodí, takže bude prodávat kamkoliv to bude možné, ale to rozhodně není budoucnost, kterou by si asi mnozí Rusové přáli. Ale pokud se Rusko samo alespoň částečně nezmění, tak nemůže počítat s tím, že bude součástí normálně fungujících mezinárodních vztahů. Hm. Přemýšlím, kdybyste byl zvolen prezidentem, jestli je nějaká, jako, nějaká varianta světa, ve které byste jel do Ruska na oficiální státní návštěvu? Taková varianta samozřejmě je, ale rozhodně si nemyslím, že by byla realizovatelná v, v nadcházejících pěti letech. A, ale někdy v budoucnu, já bych to nevylučoval, ale opravdu to asi bude trvat dlouho, protože. Já, když bych to řekl sportovní terminologií, tak ten míč je dneska jednoznačně na straně Ruska. Protože Rusko má v rukou nástroje nejenom, jak ukončit válku, ale taky, jak uvést zase do normálního stavu vztahy se světem. Především s tím světem, se kterým by pro ně bylo výhodné mít dobré vztahy, tedy se západem. Hmm. Ale za současné situace a se současným vedením toho Rusko evidentně schopno není. Hmm. A... Tak je otázka, jestli jako Rusko se, jak velká šance, že se Rusko může změnit, jo? jako vzhledem k té vnitřní, politi vnitřní jako politické situaci, která tam je. Protože někteří komentáři, komentátoři říkají, že vlastně je to v nějakém krátkodobém horizontu prakticky nemožné. V krátkodobém horizontu velice pravděpodobně ne, ale platí, nikdy neříkej nikdy, a to určitě je, je, je i pro Rusko, ale, ale na druhou stranu je fakt, když se člověk podívá na tu vnitřní situaci v Rusku, ať už ekonomickou, sociální, politickou, tak to nevypadá příliš optimisticky, protože alternativy v případě třeba náhlého odchodu Vladimira Putina nevyznívají nijak pozitivně, protože to prostředí tam skutečně není nastaveno tak, aby tam mohla vyrůst nějaká skutečně demokratická opozice. Mnoho lidí třeba vkládalo naděje do Alexe Navalného, ale když se podívá člověk na profil Alexe Navalného, tak to rozhodně není žádný liberální demokrat. Takže, ale na Rusko dobře, Na Rusko samozřejmě výrazně lepší než, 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 cokoliv jiného. Ale stejně bychom to vždycky měli brát, měli brát spíš o to optikou Ruska, než tou optikou naší. Abychom nepodlehli zase nějakému nadšení, tak jako tomu bylo na začátku tohoto tisíciletí, kdy Západ podlehl trochu euforii z toho, že s Ruskem bude možné navázat partnerské vztahy založené na vzájemném respektu a důvěře, a to, čeho se dočkal, tak bylo jenom kupování času Vladimírem Putinem, který ten čas a vstřícnost Západu hmm. využil jenom k tomu, aby si získal co nejvýhodnější pozici a co nejvíc informací pro obnovu důležitosti Ruska a v úplně jiným, jiným nastavení. Hmm. A kdybyste byl zvolen, no, jsou nějaké konkrétní kroky, které byste udělal pro řekněme, pro mír v Evropě? Těch kroků je celá řada a já myslím, že asi ty nejsilnější jsou v tom, co Rusko respektuje, to znamená síla. A teď nemyslím zdaleka jenom vojenskou sílu. Rusko prostě respektuje silné partnery. A má mít v Evropě silného partnera, tak to nemůže být žádná jednotlivá země, ale, ale pokud možno jednotný přístup celé Evropy. Nebo alespoň tedy té Evropy, která se považuje za demokratickou a která je združená ať už v NATO nebo v Evropské unii. Ta, takže ten nejlepší přístup, jak v Evropě mít zase stabilitu a mír, je vystupovat ve stahu k Rusku, pokud možno v co nejednotnější pozici. A v pozici, která bude sice na jednu stranu vstřícná, ale na druhou stranu na základě jasně stanovených mantinelů a parametrů, které nebudou znevýhodňovat Rusko, ale budou vyžadovat, abychom hráli podle, podle pravidel a hráli podle pravidel na obou stranách. A pokud takové situaci v Rusku, takový, takovým podmínkám v Rusku nastane situace, pak bychom jim neměli, neměli bránit. Ale neměli bychom přijímat kompromisy, které Rusko jenom utvrdí v tom, že zase nějak ten západ přechytračí a najdou si cestičku, protože my v naší snaze po dobrých vztazích budeme ochotní nakonec zase přimhouřit oko, a půjdeme jim na ruku, a oni toho zase jenom časem zneužijí. Mhm, to... Takže mám si to před nebo konkrétně třeba máte na mysli sankce, na kterých se prostě zhodne celá Evropská unie a bude v nich naprosto jasná a striktní. A... Nejenom sankce, ale i, i další opatření, ať už je to třeba koordinace vojenských opatření, to znamená třeba posílení východního křídla aliance, hmm. vojenská spolupráce, která bude velice citlivě vážená, tak aby nebyla vykládána jako, jako provokativní ale aby byla vnímaná jako naprosto rozumné odstrašení neboli odrazení od nějaké další, další vojenské agrese. Myslím si, že tohle jsou věci, které jsou Naprosto logické a nijak se nevymykají běžným pravidlům mezinárodních vztahů, protože tam, kde je zapotřebí chránit to, co máme, což si myslím, že demokracie se musí chránit, tak je potřeba občas ukázat, ukázat i ty zuby a ochotu bránit nejenom ty naše hodnoty, ale, ale, ale i naše území. A měli bychom je bránit přiměřeným způsobem i u našich partnerů, což třeba teďka děláme v případě Ukrajiny. No a co třeba s takovým maďarskem? Kud byste jel do Maďarska na státní návštěvu, co byste panu Orbánovi řekl mezi čtyřma očima? <laughs> no já musím říct, že Maďarsko, nebo konkrétně, abych byl přesný, Viktora Orbána, Teď považuji za problematickou postavu evropské politiky, protože jeho pojetí demokracie. Ty no, seš problematická postava v politiky. No tak tohle asi není úplně zapotřebí. Nehledě k tomu, že si myslím, že Viktor Orbán to stejně ví, protože určitě monitorují to, co se u nás děje a určitě je taky zajímá, co říkají prezidentští kandidáti. Takže už si mohl tohle moje hodnocení několikrát přečíst. Ale já bych neměl problém s tím s Viktorem Orbánem jednat, pokud bychom se bavili o věcech, kde máme společný zájem, ale zároveň tam, kde bychom se názorově nebo hodnotově lišili, tak bych neměl problém mu to říct. Já jsem byl tři roky v pozici, kde jsem měl jeden hlavní úkol, a to bylo přivést 30 zemí ke společnému postoji, a zdaleka ne vždycky, a na všechny otázky jsme měli všichni stejný názor. Takže, a přitom to neznamenalo, že ty, kteří měli jiný názor, tak, že bychom nějakým způsobem odstrkávali, anebo je považovali za, za odpadlíky. Prostě mají k tomu nějaký důvod. Ale dokud existuje alespoň v tom základu společný zájem, tak vždycky má smysl diskutovat, ale dej se říct i nepříjemné věci, pokud se říkají slušně a na, na jejich konci stojí konstruktivní zájem udržet jednotu toho, co podnikáme, tak má smysl se bavit i o těch rozdílných názorech. A já si nemyslím, že by Viktor Orbán byl za každou cenu nekonstruktivní a, a, a prostě neschopný diskuze. On prostě má na řadu věcí jiný pohled. To hmm. už ale neznamená, že, že, že bychom se nedokázali na řadě věcí shodnout. No, jak by zněla ta konstruktivní kritika směrem k, k němu? No například záleží, o jakém problému bychom se bavili. Že jo? Já si myslím, že kdybychom si vzali třeba nějaký konkrétní příklad, jako je. Co spíš, co vám přijde nejdůležitější? No řekněme, teď třeba podpora Ukrajiny. Hmm. Tam a, a Maďarsko vyjadřuje dlouhodobě svůj nesouhlas. A já zase na jednu stranu pragmaticky ten nesouhlas chápu, protože stačí se podívat na nejenom spolupráci Maďarska s Ruskem, pokud jde o dodávky, dodávky třeba plynu a ropy, ale Maďarsko má rozestavěnou jadernou elektrárnu. A tu elektrárnu staví Rusko, kterou z 80 financuje. To jsme mohli být my také. No, my jsme bohu, bohužel mohli dopadnout takhle a jsem moc rád, že, že jsme takhle nedopadli. Takže Maďarsko dneska ví, že dostavba té jaderné elektrárny závisí na Rusku, ví, že Maďarsko bude záviset na výrobě elektřiny z této elektrárny takže je v podstatě pod velkým tlakem. Takže z tohohle pragmatického pohledu chápu, že se Viktor Orbán nějak nehrne do opatření, která by mu v podstatě tuhle stavbu zablokovala. Ale Bohužel, to zase jako zbytek Evropy kvůli tomu nemůže zůstat blokován ve svém jednotném přístupu. Mm. Takže by asi bylo fér si tohle s Maďarským nějak vyříkat a hledat cestu, jak ten problém překonat. Ale rozhodně by to nemělo být tak, že Viktor Orbán sice z pochopitelných důvodů, ale vlastně z unikátních, protože nikdo jiný takovýhle přístup v Evropě nezdílí, takže by měl mít možnost blokovat celou Evropskou unii nebo NATO v jeho rozhodnutích. Mm. No a ta kritika je tedy jaká? <laughs> no kritika je, kritika je v tom, že chci-li být součástí nějakého uskupení, tak musím hledat kompromis. A ten kompromis není v tom, že to zablokuju. Hmm. Takže bych po něm chtěl, aby hledal to, to konstruktivní řešení, anebo aby aspoň teda přišel ze své strany nějakým návrhem. Nejenom s tím, že zvedne hlas proti a tím vlastně v případě na to, které je založeno na jednomyslnosti, bude takový návrh vetovat. Hmm. A koukal jsem na vaše stránky a, a našel jsem tam heslo, které se jmenuje Vraťme Česku řád a klid a když se na to docela ptali lidi na sociálních sítích, jak je to myšleno, ten řád a klid. Já vám něco řeknu, To mě to připomíná, my jsme se tady na začátku bavili o škole, a mě to připomíná trošičku školu, jakože učitelka, která na mě na chodbě, tady bude řád a klid na chodbě, tak je mi to takový jako proti chuti, ale možná mi to vysvětlíte. Já naprosto chápu, že řadu liberálně smýšlejících občanů naší země to může iritovat, ale my jsme se snažili zvolit heslo, které bude co nejvíce reflektovat to, co lidi v téhle zemi pálí. A když jsem za poslední čtyři roky jezdil po republice, dělat besedy ve školách s občany, jezdil jsem do firm, organizací, pak jsme založili iniciativu spolu silnější na pomoc covidu a zase teda jsme objížděli republiku a pak v souvislosti s válkou na Ukrajině a vlastně těch besed za ty roky jsem udělal víc než 300, tak to nejčastější, co se objevovalo mezi lidmi, tak bylo, že jsou víc a víc znepokojeni tím, že tady věci nefungují tak, jak by měly, že měli pocit, že to jde kolikrát od deseti k pěti. A to se myslí lidi furt, ne? No, furt ne. Já si myslím, že se, to, že se to tak trochu, bych řekl, zhoršuje. A navíc měli takový pocit, že Rozhodně COVID a válka tomu. No tomu samozřejmě, válka. no. Ale zároveň taky mají pocit, že prostě pro někoho pravidla platí víc, pro někoho míň. Vidí, že ten, kdo může, tak má možnost si pravidla trošku ohnout, případně si je přímo napsat pro vlastní potřebu. A tohle lidi hodně štve. A samozřejmě tím, že vlády, nejprve Babišová, dnes Fialova, úplně nevynikají v komunikaci s občany, a nejsou často schopni vysvětlit srozumitelně opatření, která přijímají, tak aby lidé měli jasno, že teda je to nutné udělat, co jim to přinese, co naopak je to bude stát, tak mezi lidmi taky panuje dost, dost vnímání takového chaosu a obav. A my jsme si říkali, jedno tak pokusme se najít nějakou odpověď na tyhle ty převažující pocity, a na převažující pocit nefungujících pravidel, je návrat určitého řádu do politiky, mm -hmm. a na ten chaos a obavy mezi lidmi je, je klid, který může vyplynout z toho, že věci fungují a že s lidmi se dobře komunikuje. Mm -hmm. Takže z toho plyne řád a klid rozhodně ne, že by to bylo motivováno tím, že bych z určité nostalgie po armádě chtěl zavádět vojenské pořádky, a to určitě ne. No, ona teda. Já se vám to tak nechtěl čít, já přečtu to. Na Instagramu se divačka Míša ptala vyloženě, proč zvolil takové komunistické heslo. A klid, jo? Že to možná působí e, takhle na No takže... No, Jako takovou paralelu už jsem slyšel taky, ale rozhodně to nemá s tím společného, protože, tak jak říkám, vnímám to opravdu jenom jako respekt k pravidlům, bez kterých asi žádná civilizovaná společnost fungovat nemůže. Navíc respekt k pravidlům, která platí pro všechny stejně, což si myslím, že je taky princip, který by asi měli ocenit všichni, kdo chtějí žít ve nějaké fungující společnosti a ne v anarchii. Uhum. A potom normální komunikaci s lidmi, která bude kontinuální, bude férová, bude lidem sdělovat i nepříjemné zprávy, ale zároveň s tím, že má, má, máme návrh řešení. A což nakonec může vést opravdu k tomu, že lidé začnou zase více věřit institucím, politikům a možná se i trochu sklidní, to, co Václav Havel nazýval blbou náladou, která se dnes často objevuje. Často z příčin, které nejsou úplně srozumitelné, protože my nejsme v situaci, že bychom museli nutně propadat nějaké velké skepsy. Přesto řada lidí si tu skepsy den za dnem prožívá. Mm -hmm. A už jsme se o tom trošku bavili, já se zeptám znovu mluvit to o tom řádu. A dokážete si. Takže jako může existovat řád zákon, který, jak si může člověk porušit když ten zákon je špatný, z našeho úhlu pohledu. No, co já... nějaký zákon je jako špatně udělaný, Může porušit, když je to v pořádku? Je pořádku? V pořádku to není. A asi v takovém a případě by správnou reakcí mělo být ten zákon změnit. Uh, Mně se vždycky, uh, no, ale tak třeba. Příčilo, pardon, mě tady no. štve, že je rozsvěcený semafor prostě ve tři ráno, ně, nic nejezdí. Jdu na červenou, přiznám to. No, porušil jsem zákon, ale nepůjdu kvůli tomu ne, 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 do politiky, Ne. Neporušil jste zákon, porušil jste jenom, jenom pravidla. Ano. To není, to není trestný čin. Ne. Porušil jsem nějaká pravidla? Porušil, na, jste, porušil jste pravidla. Takhle, já si myslím, že nějaká pravidla asi porušujeme všichni, protože kdo je schopen říct, že v životě žádné pravidlo neporušil, myslím tím taková pravidla jako třeba nevstupujte na trávník. Že jo? A tak a pokud si řeknete, no tohle je absurdní pravidlo a vstoupíte na trávník, tak jste taky porušil pravidlo, ale určitě to nebude porušení, které by bylo natolik morálně závadné, že byste se stal vyvrhelem. Jo. Ale na druhou stranu, myslím si, je to potřeba rozlišovat asi pravidla a pravidla, protože... A u některých pravidel to porušení asi nemusíme vnímat s takovou přísností. Na druhou stranu, pokud budeme porušovat pravidla řekněme běžného občanského soužití, pokud budeme porušovat pravidla fungování třeba politických stran, tak tam už je to závažnější a pak to opravdu vede k tomu, že lidé nemají důvěru v systém. A, ale když mluvíme o těch pravidlech, tak ani pravidla nejsou něco, co je vytesáno do kamene. Život se vyvíjí dynamicky velice rychle a může se stát, že pravidlo, které před dvěma lety bylo smysluplné, tak dneska se stává spíš přítěží. No a pak musíme mít dostatek flexibility v tom, abychom a taky zdravého rozumu abychom si řekli, že pravidla si píšeme sami pro sebe, abychom udělali náš život, život lepší. Ne, aby nám ta pravidla začala život omezovat tak, že nás začne všechny štvát. Takže pak je čas asi ta pravidla adaptovat, Měnit a to se týká i zákonů. Hmm. No, dokud nejsou změněné, no, tak je špatně porušovat. No, a, tak v principu to špatné je ano. No. Naopak, ale může to vést k tomu, když se teda najde pár odvážlivců, kteří začnou porušovat takové pravidlo a, a s tím, že chtějí poukázat na to, že to pravidlo je špatné, že to naopak tu diskuzi vyvolá. Takže nemusí to mít vždycky úplně odsouzení hodný a, a odsouzení hodnou příčinu, protože v některých případech a, asi není jiná možnost, jak poukázat na absurditu některé pravidla, hmm. než tím, že ho někdo začne porušovat. Jste připravený na špínu od Andreje Babiše? Nelez do otrub, když nechceš, aby tě svině žrali. Na mě působil jako opravdu odpudivá lidská bytost. To nechám bez komentáře dál. U Danuše Nerudová. Takže, uh, jaký má pan generál názor na marihuanu a psychadelika? No já jsem jenom tak chtěl ochutnat, tak buď to jsem měl málo, nebo to bylo, ne, nebo to bylo nějaký slabý zboží. No. <laughs> měl jsem opravdu hodně velký strach, jestli vůbec dojedu. Jezdíte rád rychle, jo? Já mám dvě motorky. Bel by pan Pavel pro zavedení povinné vojenské služby? Myslím si, že to je výraz na jedné straně zbabělosti, na druhé straně zopovědnosti. Vůči? Vlastní zemi. Koho byste chtěl za svého soupeře víc? Paní Nerudovou nebo pana Babiše?